Ahoj, vítejte u dnešního videa. V dnešním videu si povíme o jednom důležitém hormonu a tím hormonem je inzulín. Ti z vás, kteří již mají povědomí o tomto hormonu, tak moc dobře víte, že bez něj to prostě nejde. Reguluje totiž naši hladinu cukru v krvi neboli glykémii. Takže se pohodlně usaďte a jdeme se na něj podívat. Inzulín je produktem Langerhansových ostrůvků v pankreatu, tedy slinivky břišní. Jedná se tedy o endokrinní sekreci, kdy je naše látka produkována do krve. Langerhansovy ostrůvky obsahují několik typů buněk. Alfa buňky ty tvoří glukagon, což je látka zvyšující hladinu cukru v krvi. Dále beta buňky ty tvoří inzulín, což je látka snižující hladinu cukru v krvi. Dále zde máme gamma a delta buňky, ty tvoří somatostatin. Somatostatin nám ovlivňuje, konkrétně inhibuje vylučování hormonů inzulínu a glukagonu. A pak PP neboli F buňky a ty tvoří pankreatický polypeptid. Tak, pojďme teď na ten inzulín. Inzulín je polypeptidový hormon, který tvoří dva polypeptidové řetězce propojené dvěmi disulfidickými můstky. Tyto dva disulfidické můstky jsou důležité, neboť podmiňují aktivitu inzulínu. Samotná tvorba inzulínu začíná na ribozomech, kde vzniká preprohormon a ten pak putuje na endoplazmatické retikulum, kde se upraví a vzniká prohormon, neboli náš proinzulín. Ten obsahuje jeden dlouhý řetězec se spojovacím peptidem C. Proinzulín je aktivován odštěpením C-peptidu a nám tak již vzniká samotný inzulín. Prohormon sám má asi 10% aktivity inzulínu, což není nic moc. Jelikož C-peptid ale dále putuje v krvi a má výrazně pomalejší degradaci než inzulín, tak podle něho můžeme určovat samotnou velikost sekrece inzulínu. Můžeme tedy určit, zda je sekrece inzulínu v pořádku. Inzulín je dále skladován v sekrečních granulech a podle potřeby vylučován exocytózou do krve přes fenestrované kapiláry. Vyloučení inzulínu z granul zapříčiní zvýšená hladina krevního cukru. Ke stimulaci sekrece inzulínu dochází při glykémii nad 5,5 mmol na litr. Jakmile se najíme, stoupne nám hladina cukru v krvi a naše tělo, konkrétně naše buňky, cukr potřebují, páč cukr je pro ně palivo. K tomu, aby se cukr dostal do buňky, potřebujeme inzulín, který vytvoří jakýsi vchod do buňky. A jak to tedy konkrétně probíhá? Glukóza vstoupí do B buněk pankreatu přes facilitovanou difúzi, konkrétně přes receptor GLUT2. Tady vám to možná nebude dávat smysl, když jsme si před chvilkou řekli, že aby vstoupil cukr do buněk, potřebujeme inzulín. Tak u slinivky břišní a u jater inzulín nepotřebujeme. Cukr tam dokáže vstoupit přes receptor GLUT2 a to i bez inzulínu. Glukóza se dále metabolizuje enzymem glukokinázou na glukóza 6-fosfát. Uvolněná energie způsobí depolarizaci buňky a otevření vápníkových kanálů. Tím dojde ke vstupu vápenatých iontů do buňky. Dále stoupne hladina vápníku v cytoplazmě u beta buněk a dojde k přestavbě cytoskeletu. A sekreční granula s inzulínem splývají s membránou a inzulín se exocytózou uvolní do krve. Inzulín teď chodí po buňkách a otevírá brány pro cukr. Inzulín je vyplavován do vena portae a pokračuje do jater, kde je jeho velká spotřeba. Dále ve videu si povíme na co. Receptory pro inzulín se vyskytují v mnoha tkáních. Pozor, v erytrocitech a centrální nervové soustavě se nevyskytují. Poločas rozpadu inzulínu je okolo 6 minut. Inzulín je degradován v mnoha tkáních, zvláště ale v játrech a ledvinách, kde je enzym inzulínová proteáza. No a jak to probíhá s inzulínem dál? Inzulín přijde k buňce a naváže se na membránový receptor, inzulínový receptor. Inzulínový receptor má 4 podjednotky, 2 alfa podjednotky na vnější membráně, ty nám vážou inzulín, a 2 podjednotky s tyrozinkinázovou aktivitou. Po vazbě inzulínu na receptor se stává receptor takzvaně oligomerním, což znamená, že se více receptorů schlukne k sobě. Beta podjednotky jsou účinkem tyrozinkinázy aktivované. Oligomerní receptor fosforyluje aktivační protein, což je inzulín responsivní substrát neboli IRS1. IRS1 aktivuje fosfatidylinosytol 3 kinázu
a aktivovaná kináza fosforyluje fosfolipidy membrán. Dojde k membránovému přiblížení a aktivuje se protein kináza B. Protein kináza navazuje hlavní biologický účinek inzulínu. Zabudovává glukózové transportéry do membrán, a to hlavně do svalů a do tukových buněk. A teď již může glukóza bez problémů vstoupit do buňky a buňky mají energii. Inzulín tedy ovlivní vstup glukózy přes GLU4, a to hlavně do tukové tkáně a do svalů. V tukové tkáni zvýší syntézu triacylglycerolů a inhibuje hormon senzitivní lipázu. Ve svalech opět zvedne tvorbu glykogenu, podpoří glykolýzu a proteosyntézu. V hepatocytech zvýší syntézu glykogenu a triacylglycerolů. Podpoří glykolýzu a proteosyntézu. Naopak sníží glukoneogenezi, ketogenezi a proteokatabolismus. Účinky inzulínu by se daly obecně shrnout do 2 bodů, a tím je tvorba zásob a růstový účinek. Normální hladina inzulínu je 70 pikomol na litr, po jídle až 700 pikomol na litr. Na samotnou sekreci inzulínu působí řada dalších faktorů. Máme přímé stimulanty, což mimo glukózu je například manóza, leucin anebo podráždění nervu vágu, zesilovače působení glukózy, což jsou například střevní hormony, cholecystokinin, gastrin, sekretin anebo beta-adrenergní stimulátory, pak to mohou být mastné kyseliny anebo různé aminokyseliny. A pak máme i inhibitory inzulínu a těmi jsou alfa-2 adrenergní stimulace noradrenalinu, somatostatin, glukagon anebo adrenalin. Tvorbu inzulínu a regulaci glykémie ovlivňují rovněž inkretíny, což jsou hormony produkované po příjmu potravy GIT. Nejdůležitější jsou glukagon-like peptid 1 a glukózodependentní inzulinotropní polypeptid. Inkretíny stimulují sekreci inzulínu a inhibují sekreci glukagonu. Zpomalují vyprazňování žaludku a navozují pocit sytosti. Zkrátka, inkretíny podporují naše tělo v trávení a snaží se zamezit dalšímu příjmu potravy. Inzulín má účinky poměrně komplexní. Dělíme je na rychlé, v sekundách, střední, minuty a pozdní v hodinách. K rychlým patří zvýšení transportu glukózy, aminokyselin a draselného kationtu do buněk. Ke středním patří proteosyntéza, naopak inhibice degradace proteinů, aktivace glykogen syntázy a glykolytické enzymy. Inhibuje fosforilázy a glukoneogenetické enzymy. A k pozdním účinkům patří stimulace tvorby tuku. Látkám, které mají opačné účinky, říkáme antagonisti. Mezi antagonisty inzulínu patří katecholamíny, glukagon, glukokortikoidy a pak hormony štítné žlázy. Tak, to by bylo k dnešnímu videu na inzulín všechno. Pokud jste dokoukali až sem, tak velké díky. Budu ráda, když budete video sdílet, dáte follow na Instagram a mrknete na web na materiály. Já vám moc děkuju za pozornost a slyšíme se u dalšího videa. Tak ahoj!